Mě instaloval na čelo kameru, já jsem to tady potřeboval doladit. Jo, mám tady prázdný, jak to mám? Ale tak chvilku. Se počkám tady dole, no. Tatry. Jo, něco mě to prdnul na palici. Jsem chtěl udělat pěkný záběr zprava a Dan mi tam nechtěl najet. Tak to
tam chceš někoho prázdního, nebo tam mám najet? Nebo jak? Jsi tu tady u toho posedu, doprava? Ne, tady to musíme udělat, tady z toho více, když vás napoukám, tak nikdo nevíde nahoru. Jo, jo, jo. My to musíme teď třikrát obět, jo, aby to nechalo prosíkat, to musíme vyjezdit tady toho, po to údolí a... Dobře, dobře, no, jestli to tady vyjedem, snad jo. Řádek navíc, jo? A ještě jeden. Thank you.
Thank you.
budete končit? Mě dali kameru na hlavu, natáčej dokument. Na co? Tamhle kluci natáčejí řezačku a to a poprosili mě, jestli si to nevím na hlavu na jednu cestu. Aby jsme natočili, jak vypadá cesta pořádným traktorem. Jo, ale takže hotovo dneska asi předpokládám. Jo, jo. Jo, dobře. Jak kopečky tam? No, je to docela to, záhul, no. Tatry to nevyjedou ani. Jo, takže vyjíždíme to my s traktorama a dolů si jíždějí oni, no. Je takovej boj, no, ale jde to, tak no. Tak se dostanete, tak tam doleva už potom, tam to bude. Jo, to už jsme viděli, my jsme se tam museli udělat plusek, aby vůbec vyjeli ven tam tudy, no. Jo, tak už je to nejhorší vysečený snad, no. Tam je ještě písek, je tam na hovno. Já vím, když tam vozím stekáren kejdu, tak z kopce kurva tě to tlačí a... To je pravda, no. To se nakloní, tak to nestříká, tak to táhne celý důle. Jo, takhle pod sebou ještě, no, to je radost teda, chvíle poleděla, no. Tak jo, takže konec.